ukázat, co jsem dostala k Vánocům. Budou si tady dělat trochu zvuky, protože si mám s kámoškou, která totálně řve a je to příšerný. Takže asi znáš, spousta lidí si o to psalo, ať to natočím. Teď to natáčím zrovna v tuhle dobu, protože jindy nemám čas. Protože ta Jirva by mě nenechala chvíli o samotě. Tak jí zdravím, ahoj Jano. A musím si se mnou furt volat. Takže by to asi jinak nešlo. Že Janičko, no jo. Teď tam kašlat, tak začnu. Dostala jsem hru. Pertičku 2. Sice ji neumím, ale tak jako... Tady je návod. Furt ji nechápu. Tak jsem dostala poňavku od Playboye. Je to super Playboy. Pane bože, ona je tady furt já se omlouvám. Pak jsem dostala sprchový gel od Five Angel, Míšu. Pak jsem dostala takovýhle super nový sluchátka. Pak jsem dostala Narty Lips. Takový krásný. Jano, pak se na to podívej. Přeci opět brutálně voní. Pak jsem dostala takovouhle myš k počítači. Chtěla jsem bezdrátovou, ale dostala jsem s drátovou. Pak jsem dostala takovýhle malinký mailíčka. A ještě k tomu takovýhle mailo. Pak jsem dostala takovýhle hrníček. Takovouhle velkou nálepku na zeď. Pak jsem dostala kalendář s kočičkama. Já jsem tak šťastná, prostě kočičkama, jako. Znáte to, kočičky. Pak jsem dostala pouleční se Simpsonama, ale to mám povzlý. Tak počkejte chvíli, já vám to zkusím nějak ukázat, jen tady trošku poklidím. Tady mám bordel, nestíhám uklízet po Vánocích. Furt někde jezdíme a musím si volat s Jiravou. Tak tady je takovéhle povlečení. To jsem s náma. Pak tamhle si vidíte lávovou lampu. Tamhle nahoře hodiny jsem dostala. Pak jsem dostala takový kozačky, ale ty mám už jakoby dole v botníku, takže ho neukážu. A ještě jsem dostala podprsenku, co mám právě na sobě. Jako to bych vám nechtěla ukazovat. No a pak jsem dostala ještě kosmetickou tašku, ale to mám všechno v koupelně a to bude tak všechno. Tak zdravím. Hlavně čau Janička. Posílám ti pusu a ať vám to s Vojtou dlouho vydrží. A ještě, pokud se na to budeš dívat, Kačko Sábelová, tak posílám taky pusu a ať ti to s Matějem dlouho vydrží. A doufám, že se zase brzy uvidíme. Tak ahoj.